o několik minut předtím na jiné frontě. Já chci vidět, jestli bude pejsek v pořádku. Jo, už se hraju za něj. Yes, sir. Jdeme dovnitř, tady dovnitř, ups. OK. Dobrý náběh. To asi nedopadne dobře tady to. Ty jsou proti mě nebo se mnou? Wait, mě se zase, já mám rozbitou židli, já vždycky spadnu, když... Chvíli sedím. Tak, pokračujem. Jo, ti jsou se mnou teda očividně. Oh shit, oh shit. Dělej, dělej, jo, špatný tlačítko. Já umřu, no. Detain a Benny. Já umřu asi zase. Tak ne. Detain a jeho dobrodružství s Benem v první světové. To zní fakt dobře. Dělej, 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 už mi to stříhá o finu. Já nevím, kdo je se mnou a kdo ne, tak mlátím všechno. No. Tady určitě bude zase nějaký zádrhel v tom. Cože? Tři. Cože? Ne, dva, tři. Ok, teď, I have absolutely no idea. Dva, tři, dva, a nevím, co to znamená dva, tři, dva. Jo, jako on chce dynamit, jo, nebo co? Chceš dynamit? Tak prej ne. Prej nechce dynamit. Já nevím, co chceš, ty můžeš mi to říct normálně anglicky, prostě. Čemu mi to je, že s tebou můžu takhle jezdit? Dva, tři, dva. Jako dynamity v bednách? Ty jsou jenom... Chytej. Oh, chápu. Teď to musí jít na třetí. Easy. Teda myslím, aspoň takhle jsem to... Tak ne. Prej ne. Teď to musí jít asi na druhej. Tak to nechápu, co to znamená. Tak jsi dement. Takže chceš další sem. Jo, aha. Wait. Jasný. Tady chce tenhle. Jasný, že ne. Tady nahoru. Už to chápu. Chytej. No jasně. A tam na posledné konci bude ten z té první bedny. Chápu. Ne tenhle. Jsem mu tady trošku udělal bordel v dynamitech, ale... Yay! Woo! Victory dance! Tak, ne, teďka máme radost z toho, že to můžeme celý odpálit. Huh? A dál. Nemůžu tudy. To znamená... Aha! OK, vezmeme si pro jistotu dynamit. Dynamit se vždycky hodí. Já chci špekáčky pro Bennyho. Jo, já jsem úplně... OK. Tak jsem asi vzal předmět, ale ani o tom nevím. Každopádně jsem chtěl vzít boosty pro Bennyho, ale zapomněl jsem, že Benny je tam! Benny ne!
Dělej. Ne. Jak mu můžu pomoct? Oh shit. Space straw. Já jsem dal. Mám kleště. Dělej Freddy. Pomož Bennymu. Dělej Benny. Yeah. Jo, já ti můžu přestřihnout okovy. Merci, mon ami. Tu regne. Carlos von der. Je, komm. Oni mě půjdou najít spolu. Hustě. Amidst the never-ending attacks and counter-attacks, Freddy and Emil hunted the elusive Baron and his regiment in Ypres. No, takže spolu prostě hledali Karla. Proč má furt tu vařečku, ale... On April 22nd, 1915, chlorine gas was used for the first... Chlorine gas, já nevím, jak se to překládá. Byl poprvé použit proti Němcům. Chlorine gas, co to je sakra? Ne, ale určitě do toho nemůžu vběhnout, to 100%. Můžu říct Bennymu, ať tam zaběhne? Oh shit, to není bezpečný asi. Benny! Ten Benny je prostě neskutečný, nejlepší pes ever. Ups, jo, novej zápis z deníku. To byl den. Můj život byl zachráněn dvakrát. Prvně pomocí amerického vojáka a pak pomocí psa. Ale aspoň jsem volný. Viděl jsem Karla, než padaly bomby. Doufám, že se dostal pryč živý. Co Freddy? Another day goes by that I don't dream of you. OK, to znamená, že Freddy má ženu, která tyhle dopisy píše. Protože neuběhl den bez toho, aniž bych na tebe myslel. Co Karl? Aspoň jsem našel Emila předtím, než začaly padat bomby. Doufám, že se jim vyhnul. Dopis, který mi ukázal, naplnil mé srdce radostí. Marie se má dobře a Viktor roste. To je vše, na čem záleží. To je nice. A ještě co píše Marie? A jak se dostanu... Nechci next, já chci validate. Dnes Němci obsadili Saint-Michel. Naštěstí vojáci ušetřili farmu. Schovala jsem se do úkrytu s Viktorem. Co se teď stane? No, okay. Takže. Aha, tady asi nic dělat nemůžu. No, Benny. Nahoru dolů. Já chci asi dolů, ne? Očividně. Když se mám dostat pro tu bednu. A teď... nahoru. Ne. To jsem nechtěl. Dolů. Zůstaň. Vylez nahoru. Vem sběratelský předmět. Oh, mince. A teď úplně nahoru. Wait. Otázka je, na co tady potřebuju dole Bennyho. No, to je sice super, ale co s Bennym teďka? A co s tou bednou? To je lepší otázka. Můžu ještě na dvojku? Benny! Poslouchej mě. Byl dvojka. No, to už víš nejde.
Nemůžu se tamhle náhodou prokopat? Bene, potřebuju. Děkuju. Nemůžu náhodou tudy někam? Nope. Počkat, Bene mě může svést dolů vlastně, ne nahoru, já nepotřebuju nahoru, já potřebuju svést dolů. Ne, Bene, jednička. To je vončo. Jasný. Podíváme se, co je tady. Oh shift. A sakra. A jo. Takže jinými slovy, tady to právě začne být sranda. No, tak tady strávíme asi tak dalších 68 hodin tady v této části. Protože tohle, no tak to vůbec. To vůbec nevím, co mám dělat. V prvé řadě tak musím přijít na to, co mám dělat vlastně. Nepotřebuji nějak jako přetížit, nebo... Nebo to potřebuji dostat, aby to nešlo na povrch, ne? Tak bych to chápal. Takže... třeba takhle. Ne. Takhle. Takhle to nejde na povrch. Jsme všichni spokojení. Považte si mi říct, že ne? Bene, potřebuju teďka nahoru. Wait, proč na to nemůžu vylézt? To mi jako ta hra dá najevo, že jsem to udělal blbě, takže nemůžu vylézt zpátky na bednu. Vylez tam, Karle. Dobře? Proč nemůžu teďka? Okay. Mě už to ani nedává na výběr, abych s tou bednou sil dolů, to znamená, že jsem to asi neudělal. Já vůbec nevím. Co mám sakra dělat? Já bych chápal, že takhle je to hotový. Protože plyn nejde nahoru a my jsme se nemohli dostat přes ten plyn, tak co je teďka špatně? Já to musím jako úplně zničit, ten stroj, jo. Vej, tady ještě jedna páčka. Ty jsem si vůbec nevšiml, co dělá toho? OK, tak to mi vůbec nepomohlo, co to dělám. Dobře, takže já musím tohle dostat... Musím dostat... tohle sem. Z nějakýho důvodu, ještě nevím proč. Co když teďka tohle vytáhnu? Dobrá práce, dý. Výborně jsi to vyřešil. Můžu teďka jako nějak narovnat nebo něco? Bene, můžeš, nemůžeš. Já nechápu, proč to teďka není celý. Teď ten plyn se nedostane nahoru a to je to, co jsme si přáli, to, že to fouká sem, to snad nikoho nezabije, ne? Když tady nikdo jako není. Dvě doleva. A proč? Z jakýho důvodu? To ten Karlo je dobrá bedna. Proč mám tohle dát sem? Čemu mi to ale bude? A najednou to jde dolů. Takže něco se stalo. Jo, takže dvě půjdou nahoru teďka. Nebo ne? Bene? Jakože těma krabicama bouchnu do té trubky. Počkej, kam s těma šedeš, Karle? Tak, stůj. Stůj! Ježíš Kriste. No, kurá. Nahoru. OK, to bychom měli. Ano. Oh shift. Já to udělal!
Jej! Já vůbec nevím jak, ale udělal jsem to. Aha, tak ještě očividně neúplně. Co musím dělat? Takže já potřebuju, aby... Bene, co děláš tady tím? Zopakuj mi to. Easy. Je to jednoduchý, když celou dobu víte, co děláte, prostě, no, co k tomu říct. Když víte, co děláte, tak to jde lehce. Děkuju za žebřík, pánové, ale kde je Benny? To je ta nejdůležitější otázka. Záleží na Benem víc, než na komukoliv jiném. Nazdár. Podáme si ruku aspoň? Tak ne. No shit. Zeppelin se vrací. Padají bomby, už zase. Ta pasáž s těma bombama jako fakt nebyla příjemná, ne? To se nemusím moc. Oh, sakra. Dělej. Benny! K noze! Proto. Ne, další pucle. Emil, hurry up. No, tak to jsem skončil prakticky. Dobře, mám tady košík, mám tady nějakou páčku, která co nevím, co dělá. Mám tady lano, který nevím, co dělá. Jo, wait, tohle potřebuji určitě dát na to lano. OK. Ty si vlez do košíku. Ty seš... Vlez si do košíku. To je on, čo. Dobře, Benny, hodnej Benny. Tak, teďka... Vem kostičku. Dělej. Plus mi žebřík. Tyjo, ten Benny fakt umí úplně všechno. Tak, teď mi dej, co mi dej? Ne, prosím tě, Benny, ne! Vrať mi, dej mi kostičku. Potřebuji kostičku. To je ono. Hodnej Benny. Tak, kostičku dám do tohohle. Už to bude, Freddy. Zatáhnem kostičkou a Freddy je tady. Yay! Dobrá práce. Zároveň jsem dostal sběratelský předmět, to čovědně. Stopky. O, sakra. To nevypadá dobře. Jdem. Oh shit. Dělej. Tak. OK, nebudu se hádat s logikou této hry. Co to sakra je? To je, kdo to je? Wow! Her name was a Belgian student living in Paris. She was hard on the trail of her missing father. Byla to studentka v Paříži, hledala svého otce. Pro jednou se na ně usmál osud, protože všichni měli stejnou cestu. Ale když dojížděli do Vimy, tak je spatřila německá patrola. já něco dělám. Ježíš, já řídím, no to ne. Oh shit, doleva. To je to nejhorší, co mi mohli dát, jo, auto do ruky. Benny jak kouká. Ježíš, ta hudba je tak úžasná. Dobře. Dí, nerozptiluj se hudbou a radši řiď. Oh shift. Udělal jsem to. Mám trošku porouchaný auto, ale jak to je. Můžu driftovat? A sakra. Tyjo, ta Anna tak je celkem badass. Na ferovku řídí jako blázen. Ops.
Co je podobný jak na dálnici do Prahy. Oh shit, jak se... Oh. Ne. Freddy to zastaví pěstí. Ne. Freddy!